Já sice sport moc nemusím, ale atmosféra volejbalového utkání všemožných týmů z okolí Josefova si mě opravdu získala. Po sezení utočeného piva, příjemné počasí a sportovci, co chtějí dokázat, že volejbal prostě umí. Tak to vypadala sobota v Josefově. Tahle ta akce se pořádá každý rok, někdy nám to vyjde v dubnu, někdy v květnu. Schází se tady z pravidla 7 týmů takových přátelských, co už se x let, minimálně 10, scházíme vlastně na tyhle ty volejbalové turnaje. A baví to ty lidi za tu dobu? Tak podle účasti určitě ano. A zúčastňují se pořád ti stejní, nebo jsou tady i nějací noví? De facto pořád ti stejní, akorát teďka po 3 roky se k nám přidal Moravský Žižkov a po 2 roky Břeclav. A pro koho je akce určená? Je to určené přímo pro týmy, které se zabývají volejbalem, nebo je to pro někoho nějakého náhodného hráče? Tak nejsme žádný profi týmy, hrajeme spíš pro radost, takže je to na dobrovolné bázi, ale pořád jsme víceméně ty stejní, sem tam přibude nějaký nový hráč. Paní Rebendová sice říká, že jde hlavně o to sejít se a společně si zahrát. To ale hráčům nebrání v jejich odhodlání vyhrát. Pokolikáte jste tady? Tak zúčastňujeme se za náš tým asi po třetí. A jak se vám vlastně dařilo v předchozích ročnících? Před minulým jsme se umístili na druhém místě. To už si nepamatuju asi ten předtím. A tentokrát doufáme, že to vyhrajeme. Máme tréninky pravidelně ve čtvrtek, no a když přeje počasí, tak trénujeme beach volejbal na hřišti v Moravském Žižkově. Naše kapitánka! Odkud jste? Radějov. Je to jasné. Tým z Radějova je na akci již po 7. Jak se jim dařilo v předchozích ročnících? No, je to střídavě. Tady jsme už několikrát měli zlato, stříbro. Taky jsme skončili někdy poslední někde. Ale to vidíte jak? Na výhru. Určitě, jak jste se připravovali, že jste si tak jistý? Jenom teoreticky. Tady vždycky dobře. Tady je to nejkrásnější volejbalový turnaj, který tady zažíváme vždycky. Ke konci jsme narazili na tým, který si zrovna připíjel s šampaňským v ruce. Vidím, že už slavíte, co se vám podařilo? No, podařilo se nám vyhrát pár zápasů a dobrý skóre máme. Za jaký tým hrajete? Za Starý Podvorov. Jste tady letos poprvé, nebo už jste tady dříve byli? Už jsme tady byli několikrát, myslím 4x. A jaké jste dříve měli výsledky? Nic moc. A čím to bylo? Začali jste teď víc trénovat třeba? Tak určitě se scházíme víc a trénujeme víc a dobrá nálada a partia, takže to jde. Je zajímavé, že hned vedle volejbalového hřiště bylo zaparkované hasičské auto. Na co tady stojí? Je tady z toho důvodu, kdyby bylo horko, tak mají možnost se osprchovat. Nebo prostě umýt se vodou, svlažit se. Díváte nebo jste i hrála? Jenom se dívám. Přišla jsem podpořit manžela a své přátele. A jak se vám tady líbí? Líbí velmi. Jsem tady poprvé v této vesnici. A daří se manželovi? Mohlo by to být lepší, ale dobré. No nevím, jestli tohle manžel zrovna rád uslyší. Šlo sice hlavně o přátelské setkání a o to, aby se všichni společně pobavili. Ale někdo byl přeci jen nejlepší a to se muselo ocenit. Na prvním místě se umístil tým z Moravského Žižkova, na druhém Radějov a na třetím Starý Podvorov. Domácí Josefov získal místo 4. Upřímně ale nezáleží na tom, na jakém místě se kdo umístil. Všichni se do toho snažili dát co nejvíc. A všem se turnaj líbil. Tak zase za rok.